State Park. Chata. 14 hodin do Finovy popravy. Oh, damn. A my jsme zpátky na tom případu, na tom... Jak to bouchlo. Jo, jo. Hodin 23 minut. Nacházím se na místě vraždy detektiva Jacka Calvaryho. Nejprve si pořádně proklepnu ložnici. Není to tu moc velký. Ale pořád musím myslet na to, jestli forenzní tým něco nepřehlédl. Kamerku, že? Dobrý, našel jsem všechno, super. Jsem čekal, že už to nenejdu zase. Tolik krve. Adenas nalezl krvavé skvrny v oblasti výbuchu. Byla rozptýlená směrem od ohniska výbuchu. Forenzní tým potvrdil, že se střílelo z kalvarího zbraně. Ale proč? Skrytá kamera. Hele. Co je to tamhle? Sakra práce. A mám tě. Tam bude všechno. Tak si ji vložila do mobilu? Prostitutka, no jistě. Jak ho zabila ona? Ta fuck? No tak tohle je... A kdo je zase tohle? Interesting. Pane bože, to je ten od té vdovy. Pane jo. Nikdy by mě nenapadlo, že něco takového řeknu, ale díky bohu, že byl Calvary takovej prasák. Tohle je něco. Zajímavé info. Co mi k tomu řeknou na policejní stanici, kámo? Ježiš, další stopy. Tak pojď. Můžu to vysvětlit. Jo, to byste asi měl. Ano, jasně, ale nešlo by... Nic neslyším. Chtěla jsem znát pravdu. O čem? O vás. Co jste tu hledala? Vím, že jste se s Calvarym neshodli. To je velmi mírně řečeno. A přesně o tom mluvím. Co to šetření? Ježiši Kriste, vy taky? Musím to nahlížet z různých úhlů, Becky, to přece víte. Kdybyste se chtěla Calvaryho zbavit, stačilo by využít Finovy výpovědi a hodit to na trapera. A máte příležitost i motiv. Máte pravdu. I ve všem ostatním. Oh, Becky, prosím. Prosím, Becky. Oh, Felicity. Nechápu, co si ty. Co jsem to zač? Jak jste si něco takového mohla myslet? Omlouvám se. To bylo divný.
Kdo to je tohle? Vypadá jako ona. Ta Felicity. To totálně vypadá jako ona, že jo? Tak tohle je konec druhé části. Až budete chtít pokračovat, najděte na box. Dělej, chci hned teď pokračovat. Nezajímá, dělej. Vem. Jak zase nějaký, vole. Já to chci přeskočit. Tohle mi nezajímá. Když jsem to hrál, tak vím, co se děje. On mohl jít pryč celý? Jak se to třeba mohlo stát? Třeba všechno, co teď vidíte u mě, se mohlo stát úplně jinak. Jo? Proto tahle hra se dá hrát furt dokola. Je krátká, ale dá se hrát furt dokola, protože to může skončit úplně, úplně jinak. Tak jsem zvědavej. Pokračovat. Tak, let's go. Šup, šup, šup. Ať už to skončí. Hidden Agenda vstupuje do třetí části. Děkuji. To nechci mít zase úplně rozdělený na hodně videí, takže chci, aby to skončilo jako brzo. Bar a grill. Dal bych si něco na grillu, kámo. Třeba hermelín, co je? Grillovanou zeleninu? Nejdám. Pořád si myslíte, že jsem to já? Nebudu vám lhát, Becky, ta osoba vám je podobná, což vašemu případu rozhodně nepomůže. Vůbec, má třeba krátký vlasy. Kdybych na tom videu byla já, proč bych vám ho pouštěla? To bych vás přece rovnou v té chatě zabila. To jste taky málem udělala. Tuše, ten chlap v té kapuci je ten samý, kterého jsem už předtím honila. Jste si jistá? Dost jistá. Dobře, takže ta prostitutka v tom jede s traperem. Ale proč? Někam je vyláká a zabije, aby pak nastoupil on a nastražil tu past? Zní to šíleně. Ale možná jo. Díky. Když tehdy před 5 lety Calvary vyšetřoval trapéra, měl tam jedno velký hluchý místo. Prostitutky. Otec Rominský měl zálibu ve šlapkách. A teď nějaká šlapka zabila Calvaryho. Nebo někdo, kdo se tak snažil vypadat. Možná traper tu štětku používá k vylákání. Já si myslím, že to je ono. Napřed připravený místo vraždy. Myslím si, že to je ono. Ani nevím, co si o tom máme myslet. Mám pocit, jako by po mně všichni šli. Nemějte obavy, Becky. Se mnou jste v bezpečí. V tomhle městě není nikdo v bezpečí. Co když má Finn pravdu? A všechno to má na svědomí Adam Jones. Ale jestli to má vážně všechno na svědomí on, tak kde teď je? Víte co? Už je dost pozdě. Jo. Můžu vám poradit? Běžte se vyspat a hned ráno s tím zajděte za seržantem. Dobře. Tak naschle. Ta fakt, proč reagovala tak pozdě? Telefon. Bez baterie. Teď se něco posere a ona nemá mobil, kámo. Určitě. Na 100%. Bude vzadu na sedačce. Čekuj. Čekuj. Vím všechno prostě. Štětka. Jak jsem to stihl? Já jsem ani neměl ruku na mobilu, kámo. No nestih, že? Přitom jsem přesto přejel. Co si děláš, prděl, vole? Mě to nezaregistrovalo, že jsem na to najel. Oh. Dobrý den, Lan. Koukněte do mailu, hned. Jaký? Aha. Ať už to je kdokoliv, má pádný argument, že Marniová zabila Calvaryho. Tedy nejen Calvaryho. Puste si to audio. Nevěřil bys, co si ta Marniová dovoluje? Musíme si dát bacha. Jinak nám celou akci překazí. Co říká? Vyhrožovala mi. Nám. Všem.
je úplně mimo. Někdo si to několik let držel v šuplíku. Poznala jste ty hlasy? Ne. Měla by? Už se potvrdilo, že to jsou dva z těch traperem zavražděných policistů. Hele, já vím, že se Marniová chovala divně a měla motiv. A? Neměla příležitost. Jak to můžete vědět? Tu noc, co Calvary umřel, byla se mnou. A? Jestli to udělala, tak je dobrá kouzelnice. No, výborně. Tyve, kdybych si nepozval domů, tak jsem možná v píči, ale teď jsem v hajzlu, že jo, někde. Kurva, proč mi to nezaregistrovalo, že jsem na to najel? To je v hajzlu. V hajzlu. No, tak to se dobře dojebalo teď. Mám něco v deníčku? Nic. Biografie. Kdo byla ta štětka? Řetězové události. Pravidla. Nechápu. Nic tu není zajímavého. Nic zajímavého tam není. Nebojte se. Ah, shit. Kam, jak se to třeba nejvíc dojebalo? Kde jsem? Jak jsem teď ta štětka, jak mě oblíkli. Tak to se dobře dojebalo, kámo. Já jsem v tom oblečení té štětky, že jo? Sakra bejt. Bože. To je Winston. Do prdele. No do prdele. Co? Co? Co mi to provedla? Co to do mě do prdele strčila? A penis. Soudce Winston. Sakra. Co se děje? Byl to traper. Nastražil do vás bombu. Cože? Ne, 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 ne. To ne, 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 ne. Každou chvíli to bouchne. Sakra. Musím s tím něco udělat. Pane bože. Kámo, cože? Co vaše hlava, detektive Marniová? Už je pro vás dom. Vědí, že jste to byla vy. Že jste je všechny zabila. Už není uniku. To vy jste traper, Becky. Co jsi zač? Proč tohle děláš? Jak to všechno dojebalo? Všechno se dojebalo. Tak to ještě pořád můžete přežít. Ale to mě budete muset pozorně poslouchat. Když se podíváte, jistě si na zápěstí soudce Winstona všimnete monitoru tepu. Ten je synchronizovaný s telefonem, který jsem mu chirurgicky implantoval do břicha. Telefon slouží jako časovač, ale každý jeho tep odečte další sekundu. Čím vyšší srdeční tep, tím rychlejší odpočítávání. Předpokládám, že tušíte, co se stane, až časovač dosáhne. To je mega divný. Bude konec. Bude konec. Pro všechny, řekněme v okruhu 30 metrů. Což s největší pravděpodobností bude platit i pro všechny policisty, kteří vás jdou právě teď zatknout. Proč tohle děláš? Co tím sleduješ? To rozhodně nehodlám probírat s jednou mizernou policajtkou. Někdy může být zabití jediným řešením. Cože? Můžete zkusit utéct, ale nemůžu vám zaručit, že ten ohňostroj nespustím o chvilku dřív. A trhaviny je tam tolik, že rozmetá celé patro. Kriste, pane. Kámo, tak to nevím. Vám tam nechal schválení. Když mu zastavíte srdce, zastavíte to i časovat. To nemyslíš vážně. Myslet to můžu, jak chci. Teď je na vás, jestli chcete žít nebo ne. Volba je na vás a čas utíká. Já se nezabiju ho, že jo? Tak co říkal? Tak uděláš s tím něco?
co říkal? Musíš mě odsud dostat, prosím! Hlavně ho nestřílej, ty krávo, to jsem nevybral. To jsem nechtěl, že jo, tohle. Je mi to vážně líp. Nebudu střílet. Nebudu střílet. Do prdele. Ne, nebudu střílet. Nebudu střílet. Do hajzlu. Já nemůžu. Nedokážu to. Nemůžu. Jsem chtěl nějak pomoct. A ne, že vytáhne rovnou pistol. Co vůbec nechtěl, vole. No tak hold bouchnem, no. Teď se musíte uklidnit, jasné? Musíte být v naprostém klidu. Cože? Rozumíte? Chcípnem všichni. Co se děje? Pane Bože. Proč by pro Boha? Prosím, prosím, musíte zachovat klid, klid. Pane Bože, pane Bože. Ty vole, jestli se časovač dostane na nulu, jsme oba mrtví. Kolik máme času? No, fuck. Moc ne. Ale čím budete klidnější, tím víc času nám zbude, aby jsme s tím něco udělali. Zachovejte klid. Takže, když se mě ten telefon vydáš, tak už mi to nic neudělá, ne? Musíš ho ze mě dostat! To zkusím prostě. Jo, aha. Jak se prosím ze 40 sekund staly 3? Jak? Jak? Chcíp sem. Nejdál. Chcíp. Jste dojebal? To je strašné. Přežila nebo ne? To jsem třeba vůbec nechtěl, že? Tak co teď? Co s tím uděláme? Já nevím. Byla už blízko, ale pořád ne dost blízko. Ten večer, co byl Calvary zavražděn, byla Becky u mě celou noc, takže když ho nezabila ona, znamená to, že Trapper pořád běhá venku. Felicity, já vím, že se snažíte pomoct, ale všechny důkazy jsou proti Becky. Ale ona je nevinná. Co pak nemáte držet při sobě? To nemáte žádný vnitřní kodex? Všichni táhneme za jeden provaz, jo? Jo, dobře. To do nás jenom hučeli na akademii. Chinatown, to je všechno? Dnes byl ze svého domova ve východní části města unesen soudce William Venstone a krátce na to byl zavražděn. Při explozi, která zabila soudce Venstone, byla zabita i detektivka Marniova. Představitelé policie potvrdili, že je Marniová podezřelá z vraždy detektiva Jacka Calvaryho. Vyšetřování pokračuje. Před několika okamžiky poskytl seržant Rix krátké prohlášení tisku. Kámo, úplně vidím, jak všichni mě budou mít ze zmrda, přitom jsem ten nejlepší z nich. Že? Jsem nasraný. Už teď jsem nasraný. Tak co? Toto je černý den pro celý policejní sbor. Ale ujišťuji vás, že děláme vše, co je v našich silách, a to včetně důkladného interního vyšetřování, aby k podobnému výsměchu spravedlnosti... Podle mě dostal blbej konec a skončilo to rychle prostě. Jestli byla Marniová Trapper, to nevím. Dokázat to nemůžu. Ale vím, že měla motiv. A možná i příležitost. To je zmrt. Takže jde spíš jen o to, jak moc jí můžu věřit. To je zmrt. A na to se už sám sebe ptám hodně dlouho. To je zmrt. Becky Marniová byla zjevně nevyrovnanou policistkou. Proč jste jí kryl, když jste měl svých problémů dost? Tenkrát?
To jsem lítal vejš než ISS, jestli si rozumíme. Zřejmě myslíte Mezinárodní vesmírnou stanici. Můžu už jít? No tak... Marniová po sobě zametala stopy jako profík. Sloužila u sboru, takže přesně věděla, jak budeme přemýšlet. Co? Dle svých odborných zkušeností soudím, že se rozsah Marniina podvodného chování nikdy nedozvím. To je smrt. Velmi inteligentní, manipulativní a ochotná pro dosažení svého cíle kohokoliv obětovat, obzvláště ty, kteří jí věří. Teď už aspoň nemůže ublížit nikomu dalšímu. Mám nervy. Mám pomalu nervy. Nevím. Prostě to nedává smysl. Myslím, že na něco přišla a nemyslím si, že je zatím ona. Aspoň tahle je normální. Věřila jsem jí. Aspoň tahle je normální, kámo. To jsou smrdi. To jsou smrdi. No? Špatný konec, že? Podle mě ta hra měla trvat díl, ale prostě... Máme špatný konec. Takhle to skončit podle mě vůbec nemělo. Kdyby mi to zaregistrovalo, jak jsem byl v tom autě, a týpka mi dala pěstí, kdyby mi to zaregistrovalo, že jsem přesto přejel, protože jsem přesto přejel, tak to skončilo úplně jinak. A ještě jsme hráli, kámo. Fuck off. No nic. Takže já se s váma loučím. Doufám, že se vám tahle série líbila, protože je to poměrně krátký a český dubbing, takže to prostě potřebuji natočit. A jestli budete chtít ještě jednu podobnou hru, což je Planeta Vopic, která vychází 22. tak mi dejte vědět, protože ji můžu natočit, ale už nemá český dubbing ani český titulky. Takže pouze v angličtině. Ale je to něco jako takhle. Je to prostě filmový příběh. Takže mi dejte vědět. Takže já se s vámi loučím a pa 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 pa. Ještě nějaký konec. Jsem věděl, že tam něco ještě bude na konci. Kdo to byl? Páni, vy máte asi pořádný problém s krysama. Cože?